Jarda, Pepík a Paučice. Hrají. Kržák Patrik hrá. Pokoutník Honza Hora. Pytlík Pavel Háre. Ferda Matyáš Votár. Nazdar brachu, jak se daří? Nestojí to za nic, už se týden nejedu. To se snadno vyřeší, upleteme novou pavučinu a uvidí, že si spolu bohatě po oběd máme. Osu novou máme, mouchu do vykladáme, upleteme pro ní vzím, ať si pochutnáme. Když pavouci staví pavučinu, tak to zkusím také. Nemůže na tom být nic těžkého. Upletu si třeba síť na ležení v korunách stromu. Budu odpočívat a kontrolovat ostatní brouky, jak se vám dole na zemi držou. A je to hotové. Ve dvoch je to všechno snačí. Teď vyčkáme, až se nám chytí nějaká zvědavá moucha. Lepší by byla masáž, to je funkčnější a proto výživnější. Nemohu se dočkat, až našku své prázdné břicho. Vlak na jem lezu ze zadečku a tak to udělám i já. Smí jejich pavučinu a za chvíli mi taky poleze spodním otvorem. Jsem nejlepší na světě, jen se na mne koukněte, pavučinu rychle sní, hned ty potom vykadím. Tady to ještě neznám, rozhlédnu se tady, třeba tu bude někdo, kdo potřebuje poradit, pomoc nebo tak něco. Prošel jsem už skoro celý svět a zkušenosti mám na rozdávání. Břicho, ach mé břicho, je celé nafouklé, asi prasknu. Pomoc, pomoc! Ha, dá se, že jsem přišel a chora. Nějaký cizinec potřebuje pomoc. Ferdinande, myslím, že se blíží má poslední hodinka. Kamaráde, to jsi ty, je mi to jasné, hrál jsi na pavouka. Hej, děti, musíme vybrát No, pavučina, k čemu vlastně je? Vždyť já ji nepotřebuji. Jasně, pytlíku. Měl bys být sám sebou a ne se cpát do řemesla pavouk. Jdu si odpočinu tomu přemýšlet, co by se mohl zkoušet jiného. Cože? Někdo nám zničil pavučinu? Příško, mole. Milé, asi tě nenapojím. Počkej mě domů, ve špajzu mám uší konzervu. Moc rád přišetřovou. Dělat kvalitní pavučin dá spoustu práce. Myslete na to, až budete doma uklízet. Látka, co se zdalo k pekařství? Hrají. Pekařka Valentína Šebelová. Kočička Lucie Patková. Zloděj Ema Pasičná. Berunka Veronika Štvánová. Muffin David Líbal. Peču nejlepší chleba v okrese a moje křupavé houstičky, až z Prahy si pro ně jezdí. A co ty můj krásný mafínku, včera ses neprodal a dnes už nejsi čerstvý, za plnou cenu mi tu zůstaneš, prodám ti ve svůli. Dobrý den. Mám nejlepší pekárnu na světě, dejte si kávičku a posejte. K tomu vám přinesu dortíček a uvidíte, že na talířku nezbyde ani kousíček. Dobrý den, co si budete přát, milá slečno? Půl chleba a dvě lousky. Prosím, 25 korun. Je, já bych malem zapomněla nějakou dobrotu ke kafíčku pro babičku. Je, na Fíniku. Ještě v akci za 10 korun, to je úplně zadarmo. Mňau, mňau, budeš můj, odnesu tě a podělím se o tebe s koťatem. Akce je pro trouby, já tě s ním a docela zadarmo. Budeš.
Mafínek, jsem výborný, trochu taky kouzelný, ten kdo mě s ním uvidí, jak se v něco promění. Mňau, já nechci chodit po čtyřech a jíst myši, fuj! Cože, zloděj, ještě mě policajti chytí, mám malá kutěta, musím domů. Ženská? No to snad ne, radši bych šel sedět do basy. Ty můj mafíku, co ti to udělal, jíš si celý okusaný, pojď, přidělám těsto a opravím tě. Co budeme dělat? Už jít znovu do pekárny, si jí zkouzeme do Mafínek, jsem výborný, trochu taky kouzel, ten kdo mě s ním uvidí, jak se v něco promění. Tak a mám toho dost, upolujte domů, nebo na vás zavolám policii. Pomohu. Už tě nebudu vystavovat ven, znovu tě opravím a můžeš se mnou uvnitř. Rají, má Kryša kouba, že bez toho nelahojte chová, Jonatán Štěpán Čipera, paní Kropáčková, Eliška Čiperová, Trodat Chová, Elinka Kropáčková, Eliška Čiperová, Suchátko Pavel Hájek. Šebestová, je to v pytli, Kropáčková vám byla výzupa, nebo je moc nám jen na výlet. Co navrhuješ, Machu? No co Šebestová, vezmeme sluchátku, půjdeme ke Kropáčkům a uvidíme, co se s tím dá dělat. Hop, hop, já chci také, hop, hop. To se rozumí, že jde s námi, jsi stateční pes, kdyby něco obráníš nás. Dobrý den, děti. Elenka dnes ven rozhodně nepůjde. Má vysoké teploty a šíleně jí bolí v krku. Pan doktor říkal, že má bacilu plnou píši. To je nám jasné, ale mohli bychom ji alespoň pozdravit. Věřte, ale jenom na chvíli. Elenka musí odpočívat. Ahoj kamarádi, zítra jedeme se třídou na výlet a já nikam nepojedu. Mám já ale smůlu. Neboj, my tě v tom nenecháme, právě proto jsme přišli. Machu, vymysli něco. Jasná věc, od čeho máme kouzelné sluchátko. Halo, halo, chceme být tak malí, abychom bojovali s bacily. Jak si přejete, ale je to nebezpečné. My se nebojíme, máme psa Jonatána, kdyby něco ochrání nás. Jonatáne, k noze. My jsme žáci 3. B, změníme se pro tebe. Bojujeme s bacily, aby tady nebyli. Asi ten hlavní problém. Šebestová, ten zub je úplně zkažený, ještě že máme pro vás. Au, au, to bolí. Jonatáne, pomoz nám. Hej, ru! Hej, ru! Hej, ru! Máš něco na památku. Láska se vnitř, nechce ani být.
Ček Dominik Krůta, bába Klara Hašková, je taky Beto Bartoš. Pepíčku, nepůjdem snad rád nějaké v ruky? Dobrý nápad, mám hlad a večeře ještě daleko. Pojď, vlezl na stůl a podíváme se sem dál, co je něco zajímavého. Teď tam budu dřív jak ty. Ne, já. Tamhle v dálce vidím zajímavou stavbu, vypadá se Pajtníková chalupka z pohádky. Viděli jsme chalupku, která je z perníku. Hlad máme perníku, jdeme lupat perníku. Celou věčnost k nám nikdo nepřišel, že by už dítem nechutnal pevník. Celé dny se spolu bombony a sušenkami z peny. Můžeš mi vysvětlit, proč by se lásil tohle pěkně? Mrz, dětku, dáme v dálce v něm baxi. Babo, pravdu máš, pečínky se blíží. Dobrá volba, pevník je vynikající. No jo, ale nějak tu trakti vřiše, počkej, tady musím třeba skočit. That's it.